V polských Katovicích diskutují zástupci 190 zemí světa o změnách klimatu v rámci 24. konference OSN. Schodnouci mají na souboru konkrétních opatření, která dovolí radikálně omezit objem skleníkových plynů vypouštěných do ovzduší. Politici by měli reagovat i na nedávnou zprávu mezivládního panelu OSN pro změny klimatu, která varuje, že jestli lidé významně neomezí emise do 12 let, čeká nás katastrofa globálních rozměrů. Na samitu v Katovicích přední varoval i slavný britský přírodovědec a dokument David Attenborough. Jestli nebudeme konat, kolaps naší civilizace a velké části života na planetě je na obzoru, prohlásil Sir David Attenborough. Pro a proti Veroniky Sedláčkové. Našimi hosty jsou vedoucí energetické kampaně organizace Greenpeace Jan Rovenský. Dobrý den. Dobré ráno. A předseda pracovní skupiny výroba a distribuce energie v rámci energetické sekce hospodářské komory František Hrdlička. Dobrý den. Dobré dopoledne. Pánové, první otázka na úvod pro oba stejná. Požádám o krátkou odpověď na ní, je to možné, pak to ro rozebereme podrobněji. Pane Hrdličko, dělají podle vás evropské státy a taky Česko dost, aby odvrátili tu katastrofu, před kterou varoval například David borou v polských Katovicích? Evropské státy jako takové představují v podstatě v tom balíčku, který by měl zabránit světové katastrofě minoritní podíl. Přesto si myslím, že dělají mnohem víc než ostatní státy světa. Co si myslí Jan Rovenský, stačí to? Já si myslím, že to nestačí, ale je pravda, že Evropa ve srovnání s některými ostatními zeměmi, třeba se Spojenými státy, dělá skutečně víc. Ale dělá sice víc, ale ne dost. Když se, pane Hrdličko, zeptám vás, jestli dělá Evropa víc než jiné státy nebo jiné kontinenty, řekněme třeba víc než Spojené státy americké, ale není to pořád dost, s tím byste souhlasil, abychom zabránili té klimatické změně, která by měla drtivé dopady i na lidskou civilizaci a na přírodu. A já s tím jako obecně samozřejmě souhlasím, jenom si musíme uvědomit, že když Česká republika přestane emitovat CO2, tak tím přispěje ke snížení globální teploty o jednu tisícinu stupně. Když to samé, prosím, pěkně udělají Spojené státy, tak to bude kolik? Asi čtyři desetiny stupně. Tak to je o té významnosti toho počinu. Tím nic nespochybňuji, jenom říkám, že... By že... byl důvod, proč nedělat nic? Já neříkám, že to je důvod nedělat nic. Ne, já se nic. ptám, já neříkám, ne. že vy to říkáte. Já to neříkám, já říkám, jaký no. je podíl. A podíl celé Evropy je minoritní. A kdy, pokud to nebudou dělat ostatní státy světa, zejména kromě Spojených států, prosím, pěkně neustále roste spotřeba fosilních paliv v Číně, v Indii a to v Indonésii a to závratným tempem, tak jako kdyby jsme nedělali nic. Tak, pane Rovenský, bez Spojených států amerických, které, jak víme, by zřejmě měly odstoupit od té pařížské dohody o změnách klimatu, také Jihovýchodní východní Azie, která se vzmáhá, hlavně Čína, nebo i ty chudé státy, které procházejí ekonomickým rozvojem. Bez toho, že by se tyto státy zapojily, zvládne, anebo může Evropa vůbec něco zvládnout? A já k tomu mám celkem tři poznámky. Ta, ta, první je, že samozřejmě Evropa v tomto případě v mnoha ohledech nastavuje kritéria pro to ostatní. My jsme stále největší světový trh, to znamená, pokud my u nás něco zavedeme, zavedeme na to nějakou legislativní regulaci, a která se stane standardem, tak ty ostatní země, které k nám dováží zboží, což samozřejmě je především Čína, tak jim obvykle nezbyde nic jiného, než se přizpůsobit, pokud chtějí mít přístup na náš trh. Takže to je jeden faktor. Na Evropa v tomto ohledu pořád záleží a pořád, i když stále méně, je jakýmsi globálním trend setrem. to znamená někým, kdo nastavuje ta, ta pravidla a trendy. Eh, druhý faktor je, že Čína se v tomto ohledu eh, velmi výrazným způsobem mění. Ta situace před deseti lety a dnes je poměrně podstatně jiná. Oni radikálně omezují výrobu elektřiny z uhlí, respektive odstavují staré elektrárny. A mají tam v tuto chvíli moratorium na stavbu nových. To znamená, v některých ohledech jsou možná dokonce ještě něco málo progresivnější než my. To je jako věc, kterou jako, mění se to skutečně velmi rychle. Neříkám, že jsem optimista, ale jsem v tomto případě možná jako menší pesimista než bych byl před deseti lety. Když jste, pane Rovenský před chvílí řekl, že neděláme dost v Evropě pro to, abychom zabránili těm trtivým dopadům klimatické změny, před kterou varují věci, tak a mě by zajímalo, co by se ještě mělo dělat. A my bychom se měli co nejrychleji zbavit výroby elektřiny z uhlí. To je z hlediska těch jako jednotlivých možností a opatření, které máme, to nyníž vysící ovoce. A v náhrada ostatních fosilních paliv, jako třeba zemního plynu, samozřejmě může být obtížnější. Náhrada tekutých paliv v dopravě, jako bude velmi obtížná. Mm -hmm. A v, u, toho, u toho uhlí, tak tam samozřejmě máme ještě tepládenství, které budeme potřebovat určitě nějakou dobu, jako díl. Mm -hmm. Ale nicméně dneska, kdy Česká republika je šestým největším vodcem elektřiny na světě, přičemž velkou část té elektřiny vyrábíme z fosilních paliv, zejména z uhlí. Tak uzavřít třetinu našich uhelných elektráren bychom mohli zítra, aniž by to ohrozilo mm -hmm. energetickou bilanci České republiky. To je konkrétní věc, pane Hrdličko, souhlasil byste s tím, že bychom zítra mohli zavřít třetinu uhelných elektráren a nic moc by se nestalo v Česku? – Můžete to říct různě, ale musíte ukázat, které, a pak je to možné, protože samozřejmě řadu elektráren ten majoritní výrobce tak moc neudržuje, takže oni jsou ve stavu, kdy by to v podstatě z hlediska údržby neznamenalo vůbec nic, skoro. Na druhou stranu já musím mít zajištěný nějaký výkon, který musím jednoznačně udržovat a dostaneme se k něčemu úplně jinému. Kdo vlastně provozuje ty elektrárny a jak je provozuje? A tam už jsme úplně někde jinde, a mluvme tedy o České republice a se Čínou. Pojďme mluvit o České ano. republice. K tomu, co říkáte, pane Hedličko, co tedy brání tomu, abychom uzavřeli třetinu uhelných elektráren podle vašeho názoru, když je to možné? To vám řeknu hned, podívejte se, před třemi lety byla přijata státně lidská koncepce té energetické koncepci, která byla utěta rokem 40, a říkám to sválně, utěta, protože ona byla už tehdy, protože byla pět let schvalována, tak byla, byla do roku 45. Mm -hmm. Kdybyste viděli, tu, jak to vypadalo, návrh té koncepce do roku 45, tak jste pochopili, proč. Ta, po roce právě 40 dochází k zásadnímu poklesu z výroby z, z úlí, tedy odstavání Podle té koncepce. samozřejmě. Ano. Čili z mého a z pohledu z komory, to je jednoznačně o tom, ano, prosím, a plňme tedy tu státní energetickou koncepci. A stačí to jako no, omezení emisí, které by Česká republika Jistě? měla vypouštět? No samozřejmě. Do roku 2040 a poté významné utlumení Zistě, samozřejmě, to stačí, teďka celá koncepce s tím byla nastavována. Musíme si říct tak. Už když se celá koncepce, ta státně lidská koncepce dělá, tak vycházela z toho, že existují tzv. evropské scénáře. Ty, které opravdu vedou k výraznému omezení skleníkových plynů, jsou jenom dva. Ano. Jeden říkejme mu klimatický, a druhý zelený. Ty dva scénáře se od sebe výrazně odlišují. Protože preferují, nebo ne, preferují, zapojují do toho konceptu jiné zdroje. Oba ty scénáře vedou k zásadnímu potlačení emise skleníkových plynů. Tak jeden počítač s jádra. to je to asi jediný, s čím se s panem Rovenským nesejdeme, protože každý. to se pana Rovenského na to, jestli si myslí. A možná ještě než se dostaneme k tomu, o čem jste teď mluvil, že. Máme čas do roku 2040 postupně utlumovat uhelné elektrárny a bude to stačit k tomu, abychom se vyrovnali s nadcházející klimatickou změnou. Ano, bude to stačit, ale nicméně jako věc, která z toho patrně vyplývá, která může být pro diváky možná trochu překvapivá. Že se, no. eh, a možná diváky, pokud nás sledují na našich febovístách. Že nebudeme se muset, nebudeme se moci patrně tak rychle rozloučit s jádrem, jako by se na některým sousedním státům nebo některým mým kolegům líbilo. No, vlastně i mě líbilo, abych se. Rád mm -hmm. samozřejmě zádrem rozloučil, co nejdříve. Ale v tuto chvíli to skutečně vypadá, že pokud chceme splnit závazky pařížské konference, to znamená 1,5 stupně, což je ambicioznější než ty původní 2 stupně, o kterých se mluvilo před ní, tak tam prostě ty stávající dnes stojící jaderné reaktory v dukovanech a v temelíně budeme patrně potřebovat o něco déle. A to je věc, jako na kterou se snažíme teďka nějak reflektovat, počítat vlastně, jak to vychází, jak dlouho, ta informace je relativně nová. Mm -hmm. Ale je pravda, že. Rychlý odstup od jádra by tenhle ten, uh, ten požadavek ohrozil. Ale to, na čem se neschodíme, jestli potřebujeme nové reaktory, my si myslíme, že ne, a že vlastně v rámci životnosti těch stávajících vytvoříme dostatečný nárazník nebo dostatečný ploštář uh, pro nástup obnovitelných zdrojů a že kolem do roku 40 už dokážeme většinu energie u nás vyrábět z uh, do zdrojů, které nepotřebují ani jádro. Ani uhlí. Naladili jste Český rozhlas Plus, kde diskutují Jan Rovenský z organizace Greenpeace a František Hrdlička z hospodářské komory. Posloucháte pro a proti. Dva hosté, dva různé pohledy. Každé všední dopoledne po půl desáté na plusu. Před chvílí tady zaznělo, že okolo roku 2040, pane Hrdličko, bychom už se mohli spolehnout více než dosud na obnovitelné tzv. zelené zdroje, které také prochází technologickou změnou. Víme, že Andrej Babiš se nechal slyšet nedávno, že by energetická koncepce mohla doznat určitých změn. Neměli bychom se víc soustředit na to, jak získat energii bez toho, že bychom stavili nové reaktory? Vážná, paní redaktorko, já kromě toho, že jsem e, nestor, Řekl bych, energetiky ve, ve svých letech, a to prosím od jádra až po klasickou, tak. A že jsem z katedry energetiky Českého vysokého učení technického. Že jsem řešitel největšího projektu nízkoúlíkatých technologií v České republice. Tak jsme moc rádi, že vás tu máme. Tak co si o tom myslíte? Tak si o tom myslím následně. Podívejte se, krom toho jsem také člen vědeckého výboru VGV. A i tam se dnes hovořilo, před dvěma měsíci, o úzkém hrdle energii Vende. To úzké hrdlo spočívá v tom, že vy potřebujete nějakou konečnou spotřebu, kterou musíte mít k použití. A potřebujete ji v just time. Mm -hmm. A vy z obnovitelných zdrojů, speciálně s fotovoltaiky, pokud preferují fotovoltaiku, to vyrobíte sezóně. A vy potřebujete tu energii, ale spotřebovat v jiné sezóně. Na to potřebujete někde tu energii skladovat. A toto nebylo žádným způsobem seriózně zpracováno ani v Německu, ani v České republice. Já bych se velmi, velmi žádal, aby tohoto bylo seriózně zpracováno. Mm -hmm. A Ze vším všude. A s tím bavit... bychom se opravdu mohli povědět, kolik si toho můžeme dovolit, jak si to můžeme dovolit. Dneska jsou to odhadová čísla. Já mluvím o tom, co kolega Beckman mm -hmm. z dráždán, jak to vidí v Německu, já si o tom myslím své o Česku, ale to je prostě pěkně, chce se to seriózně zpracovat. Tak, pane Rovenský není čas s tím, co říkají věci a také, jak varují před klimatickou katastrofou, e, rezignovat na odpor vůči jádru. Abychom po roce 2050 opravdu mohli být úplně nezávislí na fosilních zdrojích. Jak teď zní ten požadavek? Tuhle diskuzi by jako stálo za to vést v okamžiku, kdy někdo přijde s přesvědčivými důkazy, že ten potenciál obnovitelných zdrojů, který tu máme, máme a který čas se na samozřejmě zvyšuje. Na to se ptám. Máme a... 12 let tohle, no to, co říkáme proto... si máme OSM. čas na to stavět Nové jaderné elektrárny. Teď to je proces, který trvá samozřejmě jako 15, možná i více let. Zatímco uh, ta uh, možnost postavit obnovitelné zdroje z toho hlediska samozřejmě technologicky i z hlediska povolovacích procesů mnohem jednodušší a rychlejší. A vychází to už lépe i nákladově u některých obnovitelných zdrojů. V Británii, Hinkley Point, tak tam to máte tak, že ty nové reaktory budou stát na jednotku vyrobené energie víc než uh, elektřina z větru. Jo. A to jsou prostě ty křivky jdou proti sobě. Takže z tohohle si myslím, že je rozumné, držet se toho, co máme, ale zároveň pokud je tu budoucnost, tak investovat spíš do obnovitelných zdrojů. Ale ano, pokud někdo dokáže, že to nestačí, tak se potom můžeme bavit o tom, co dalšího. V tuto chvíli, aspoň pro Českou republiku, na, zá, na základě závodu první počasou komise, ve které uh, pan profesor seděl, uh -huh. tak ten potenciál obnovitelných zdrojů by měl být dostatečný. Uh -huh. Tak. Uh pane profesore? Já, mluvíme každý o něčem jiném. Já nemluvím o potenciálu. Já mluvím o tom, že já potřebu tu energii, kterou vyrobím v jedné sezóně, přenést do druhé sezóny. A o tom pan Rovenský ale vůbec nemluví. Mm -hmm. Tak Můžu? ano. Já si myslím, že to je možná dano tím, že jsme se, se nebavili o konkrétních zdrojích. Česká republika podle Právě té zmíněné počasové komise podle scénáře energetická revoluce pro Českou republiku, který si každý může najít na webu, který jsme zpracovali v roce 2011, a počítá s velmi pestrým mixem obnovitelných zdrojů a ta fotovoltaika, která tady byla zmíněna, tam má relativně malou roli. A z hlediska instalovaného výkonu jí tam relativně dost, ale z hlediska podílu na výrobě je odvažu se tvrdit marginální. Ten největší potenciál máme v cíleně pěstované energetické biomase, která má tu výhodu. A že vlastně ten problém, o kterém mluvil pan profesor Hrdlička, nemá. Tu můžete spalovat v okamžiku, kdy ji potřebujete, ne v okamžiku, kdy vám svítí, anebo fouká. A v tomhle to má Česká republika samozřejmě unikátní výhodu, o komparativní výhodu oproti okolním zemím, protože máme velké množství nevyužívané zemědělské půdy. To třeba Němci nemají. Když se tady bavíme o tom, abychom neskončili zase úsporu zelené zdroje versus jádro, jestli děláme dost, co se týká českého hospodářství v omezování fosilních paliv, jestli děláme dost v tom, jak omezovat ty skleníkové plyny, tak v tuto chvíli mají navrh spíš ty hlasy, pane Rovenský, podle vás, které vedou k zelenější cestě, nebo ne? No tak ono se stačí podívat na to, co se v té energetice děje. My tedy máme nějakou už změnou státní energetickou koncepci, která jasně mluví o tom, že máme utlumovat výrobu kondenzační výroby elektřiny, to jsou ty velké uhelné elektrárny Česu a dalších firm, mm -hmm. a preferovat využití zbývajícího uhlí, které je k dispozici v rámci limitů v teplárenství. To je trend, který rozhodně podporujeme. Bohužel, ten stát jako vlastník, majoritní vlastník největší energetické společnosti Česu reálně směřuje k tomu, že místo, aby ty elektrárny zavíral, tak je bude prodávat firmám, jako je Tykačovo Severní energetická nebo Křetínského EPH, mm -hmm. které potom budou mít ambici provozovat další desítky let. To znamená, proč by to jinak kupovali? Proč by to jinak kupovali? Je z toho hlediska si stát vlastně jako střílí do vlastní nohy a tu státní energetickou koncepci, která v tomhle tomhle je napsaná neambiciózně, ale jde směrem, v podstatě sám sabotuje, což je znepokojivé. Tak pane Hrdličko, nepodléhá tady stát politici, kteří rozhodují podle vašeho názoru lobby lidí, kteří chtějí provozovat uhelné elektrárny další dobu, než by bylo vhodné? Já jsem tady jasně řekl, že hospodářská komora podporuje to, aby byl naplňován státní lidská koncepce. A já se vás ptám, a není naplňována a, názor. a žádá, žádá vládu, aby byla naplňována. A to se ano. <těk> Dobře, a myslíte si, že podléhají politici lobby těch lidí, o kterých také teď byla řeč, tedy kteří chtějí provozovat uhelné elektrárny, mít z toho zisk? Mají těto podnikatelé primární zájem na tom, aby vydělali víc peněz? vlastně jdou proti trendu, tedy tomu, o co se teď třeba v polských katovicích snaží se, Já vám odpovím velmi jednoduše. Zase půjdu vedle za hranice. Německá vláda, Německo, Německo připravilo odstavování z uhelných elektráren. Teď to odložili o dva roky. Ale Podívejme se, jak si na to, za, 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 ta vrátka, to odstavování mělo začít na černouhelných elektrárnách. Důvod je naprosto jasný. Jsou to elektrárny v Sasku, které vlastní vlastně mm. stejný, stejná firma, která chce počerady ty pojedu, protože jinak by porazili v daném okamžiku ten region ekonomicky. Přeložte si to. No to mi vysvětlete, proč no, by si to překládala. No, no proč, no tak je to úplně to samý. Tady je dítě to o tom, proč v v Čechách neutlumujeme výrobu uhlí, protože mm -hmm. přeci bychom ten region hospodářsky porazili. Mm -hmm. Teď je to pořád ta, ta samá Tak. A ještě to, k tomu, prosím, pěkně ještě maličkost. A ta je, ne, ta je docela významná. My pořád tady hovoříme o energetických aspektech, klimatických aspektech a vůbec se nebavíme o sociálních aspektech. A ten sociální aspekt je velmi podstatný. Už dneska máme v republice, řekněme tomu dobře, 200 tisíc domácností na hranici energetické nouze. Uh -huh. V daném okamžiku uh, s, uh, zdražujeme elektřinu, zdražujeme plyn ty domácnosti, které jsou nejslabší, a to ještě zajímavým způsobem, to mě, jako řekl bych, jako energeti energetika opravdu nepotěšilo, když jsem zjistil, že energetický regulační úřad dovol zvýšit, zvýšit prostě tu základní regulovanou složku ceny Od elektrické 5%. energie. Teď ta dělá pro boha na, pro tyto domácnosti, které jsou na hranici energetické nouze, až 60% vůbec platby, která je stála, i mm -hmm. když vůbec elektřinu nevě, ne, neodebírají. Dobře, a ten sociální efekt tedy je, tedy bude... je záporný. Ano. A no, notabene, to znamená ještě něco jiného, což pan Rovenský s těmi bude se mnou souhlasit, že takto nastavené tarify vedou k plítvání energii místo, abych vedly k šetření. Do studia pro a proti přišli František Hrdlička z hospodářské komory a Jan Rovenský z Greenpeace. Když to teď tak poslouchám, pane Rovenský, podle vašeho názoru dokážeme se oprostit. A teď myslím celé státy a myslím Evropu, Německo, Česko, jak jsme je tady zmínili, od snahy být konkurenceschopní, mít větší zisky, prostě pokračovat v tom, co už je nastavené, s tím, že bychom tedy brali vážně varování, že je třeba úplně změnit ten styl. No pozor, já jsem ten poslední, kdo bych chtěl, abychom přestali být konkurenceschopní jako Evropa. To rozhodně není cesta, jak ten problém vyřešit. Ano. Řešením je zůstat konkurenceschopný a zároveň snižovat. Přežít jako naše dopady na životní prostředí a přežít. Konec konců ono to není jenom o našem přežití. Ty dopady těch klimatických změn samozřejmě na Evropu dopadají už dneska také. Konec konců loňské léto, si myslím, že bylo takovou ochutnávkou, co nás léto, bude letošní léto, co nás bude patrně čekat v budoucnu mnohem častěji a intenzivněji. Ale na druhou stranu, když to srovnáme s tím, co čeká lidi v jihovýchodní Asii nebo v Africe, tak jsou to samozřejmě jako v podstatě jako drobné detaily. A v, problém je v tom, že Evropa je nadále velmi bohatá. My jsme vlastně jedním z nejbohatších regionů na světě a tím pádem máme relativně dost peněz na ty případné adaptace. A ti lidé, na které dopadne ta změna klimatu nejdřsněji, uh -huh. tak ti tuhle tu výhodu nemají. To znamená, já i kdybychom odlídli od nějaké solidarity, tak z čistě praktického hlediska je rozumné, abychom ty emise snižovali, a m, protože potom ti lidé až nebudou moc jako přežít v těch místech, kde žijí dnes, tak celkem nevyhnutelně se budou chtít patrně jako přesunout do míst, kde žít půjde, což s velkou mírou pravděpodobnosti bude mimo jiné Evropa. Mm -hmm. Myslíte si, pane Hedličko, to, co už tady taky zaznělo, že by Evropa mohla působit a působí jako ten, kdo udává standard, jako vzor, a že když tady Evropa a evropské státy něco přijmou a budou dodržovat, že se tím bude řídit i zbytek světa? No, jistě to je dobrý příklad a jistě Evropa, někdo musí být tím tahounem, to mm -hmm. jako je samozřejmé. Já tady jenom jako naprosto z profesní pozice říkám, že je třeba být jako velmi opatrný v těch krocích, které dělám. Proč, prosím? Dostali jsme, dostal jsem dotaz od či, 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 jak je to s větrnými parky na severu Německa? neovlivňují klimatické změny v České republice. Mm -hmm. tak, a ten, slyšel jsem, to tak byl ten dotaz, že, když, že, ta, že vlastně ty větrníky oteplují ten proud vzduchu za nimi. A to je dokázané? Prosím, pěkně máte doma vysavač. Mám. No a co, jaký z nich jde vzduch, vzduch? Takže to je dokázané. Ano. Já, já, jsem, abych, já jsem si myslel, že bude třeba činit výzkum. Není to pravda. Mm -hmm. Získal jsem německé podklady v podstatě z, z té elektřiny, kterou vyrobí větrné parky, kde třetina, třetina toho výkonu je oteplení vzduchu. Mm -hmm že to je při velikosti těch parků, to není zanedbatelný a asi bychom se tím měli zabývat, jestli opravdu takhle soustředěné parky neovlivní proudění právě ze severu, které je pro nás významné, jestli, se, jestli všem, jste si zjistit, že u nás významně méně prší. Že produkce z vody, zejména z velké vody zásadním způsobem poklesla. A že pravděpodobně v letošním roce poklesne je výroba na bioplynových stanicích, protože se neurodilo, a že je chybí, chybí v podstatě celá podzimní, podzimní vlastně sklizeň. Produktů, které by se eventuálně mohly použít jako energetické. Já tedy aniž bych chtěl jakkoliv spochybňovat mikroklimatické dopady větrných elektráren, které samozřejmě existují, tak jako myslím, že je dobré si porovnávat. A ty jednotlivé vlivy, které působí. A v tomto případě je pozoruhodné, že samozřejmě podobným problémům, jako v tuto chvíli no, letos v letě čelila Evropa, čelí celý, celý svět a to i tam, kde samozřejmě žádné větrné elektrárny nemají. Tím hlavním příčinou je samozřejmě je nárůst průměrné globální teploty a s tím související větší množství energie v atmosféře a oteplování. A to, že k tomu můžou nějakým způsobem lokálně větrné elektrárny přispět, je možné a v rámci posuzování vlivu na životní prostředí těch projektů je určitě zapotřebí s tím zabývat, mm -hmm. ale rozhodně to podle mě není faktor, který byl z tohoto hlediska nějak zásadně relevantní. A jako, bavme se o tom, ale neodvádíme tím případně pozornost od toho hlavního problému. Podle vás věcí, co čekáte, pane Rovenský, od té konference v Katovicích? Myslíte, že bude nějak významná? Eh, nějak moc, uh, ale já se vždycky rád nechám příjemně překvapit. Konec konců stejné to bylo s pařížskou konferencí. Pár let před ním byla konference v Kodani, od které všichni očekávali zásadní průlom a která v podstatě skončila fiaskem. A potom od Paříže, kdy vlastně nikdo nic moc nečekal, se dokázaly ty státy na poslední chvíli domluvit na uzavření pařížské umluvy, která není dostačující, protože není právně závazná, vlastně staví pouze na dobrovolných závazcích. Mm -hmm. Ale přesto ve srovnání s tím, jaká byla očekávání, dopadla výrazně lépe. Takže uvidíme, třeba nás Katovice nějak příjemně překvapí. Myslí si to i uh, pan Hrdlička, že nás uh, Katovice můžou příjemně překvapit? nebo co čekáte? Pokud budou znamenat, že budeme se držet a, a vrátíme se k, aspoň k té naší energetické koncepci, která opravdu vede k tomu, co jsme řekli, a budeme vidět za ten rok 40, protože tam je to opravdu mm. velmi významný změna, ano. tak do té doby ale musíme mít vytvořeny podmínky pro to, aby jsme ji skutečně mohli naplňovat. A to já doufám, že tedy, když tím to přispěje, tak přispěje hodně. Předseda Pracovní skupiny výroba a distribuce energie z Hospodářské komory František Hrdlička, také vedoucí energetické kampaně organizace The Greenpeace Jan Rovenský. Díky pánové. Na shledalou. Na shledalou. Na shledalou. Za pozornost děkuje Veronika Sedláčková.